Objev, který uchvátil lidstvo. Tutanchamon, proslulý faraon. Výjimečný nález jeho hrobky v roce 1922 znovu probudil k životu dávné egyptské prokletí. Lidé tomu uvěřili. A pak přišly nehody, nemoci a záhadná úmrtí. U vchodu do hrobky byla nalezena tabulka. Smrt svými křídly zastihne kohokoliv, kdo vnikne do této hrobky. Vyvolalo to napětí, jako by se Tutanchamon, dávný král, mstil na Evropanech, kteří narušili jeho věčný odpočinek. Tutanchamonova kletba v neděli ve 20:25 na CS Mystery.